bych vás tady rád přivítal v prostorách Kings pokrů, což je místo, které je velmi signifikantní pro českou pokrovou scénu. Místo, na které má jeden z těch lidí, kteří sedí tady u toho stolu, velmi dobré vzpomínky, ale o tom později. Dovolte mi nejdřív, abych vám tady představil nejdřív Terezu Julišovou, zástupkyni Kings Casina, a potom samozřejmě člověka, kvůli kterému tu dneska všichni jsme, Vojtěcha Růžičku. Já jsem Luděk Staněk a budu celou tuhletu událost dneska moderovat. Jenom abyste měli představu toho, co se Vojtovi povedlo v Las Vegas na živém turnaji, který je braný, main event světové pokrové série, je braný jako, pokud co se jako mistrovství světa, olympiáda v jednom. Je to nejprestižnější turnaj, který se hraje každý rok od začátku 70. let a který v podstatě každý člověk, který začíná hrát pokr, touží vyhrát. Je to turnaj, který byl mnohokrát zmíněn ve spoustě kulturních událostí, točily se v podstatě o něm filmy a je to v podstatě ten sen každého pokrového hráče. Ten turnaj jenom, pokud to nevíte, tak já vás s ním velice rychle seznámím. Ten turnaj se hraje každé léto v Las Vegas jako vyvrcholení tamního pokrového festivalu. Letos ho hrálo přes 6 000 lidí. Ten turnaj se dohrává do 9 posledních hráčů, posledních let. A potom se ta devítka finálová vrací, takzvaná ta November 9, jak se jí říká, ta listopadová devítka se vrací do Las Vegas koncem října, respektive posledního října a začátku listopadu, dohrát ten turnaj v podstatě do vítěze. V tuhle chvíli je jisté, že Vojta, který je mezi tou finálovou devítkou, má jistý $1 milion, což je výplata pro 9. místo. To znamená, já tady sedím vedle pokrového hráče, především vedle dolarového milionáře, což se mi jako nestává úplně často. Jsem to trochu nervózní. Ale jisté je, že to samozřejmě není všechno. Tím, že ten turnaj není dohraný, Vojta má jednu velikou možnost, velikou šanci, a to v podstatě stát se nejúspěšnějším českým pokrovým hráčem všech dob. Protože pokud pokrynu trošku sledujete, tak víte, že main eventu světové série skončil v roce 2011 český hráč Martin Staško na 2. místě. Bral tam nějakých přes $5 milionů. Letošní první místo v main eventu světové pokrové série bere $8 milionů. To znamená, Vojta, pokud to vyhraje, bude jednoznačně zapsán do české pokrové historie přibližně takhle velkým písmem. Momentálně už je tam zapsaný taky, protože samotná účast v té finálové devítce je něco, co je prostě naprosto fascinující. Já bych teda asi začal tím, jenom že vás seznámím s tím, co se bude dít, a teď si tady s Vojtou budu chvíli povídat. Dobrý. Si budu chvíli povídat. Tak, já to... Dobrý. já budu asi slyšet, mikrofon si nechci, ty jsi důležitější. Jenom abyste věděli, jak to teď bude probíhat. Tisková konference, během který se můžete Vojty nebo na cokoliv zeptat. A potom bude šance udělat rozhovory přímo s Vojtou, individuální, kde si prosím dohodněte u tamhle toho roztomilého muže v té růžové rušili, což je Tomáš Kačena, který to má PR-ově dneska na starosti, takže u něj se hlašte pro další věci. Ve 14:30 budete chtít pro vás připravený slavnostní oběd tady v prostorách Kings a od 16 hodin, od 4 hodin odpoledne si můžete s Vojtou zahrát velice krátký hyper turbo pokrový turnaj, což je taky jako věc, které se dá potom doma vyprávět, protože když jste, jak jsem říkal, když jste seděli na poslední u stolu s dolarovým milionářem. Nicméně, já bych teda začal samozřejmě klasickou otázkou, jak je to pocit? Pocit je krásný. Já vás ještě vítám. Pocit je to krásné, je to něco
kvůli čemu člověk dlouho pracuje, celý svůj život tu studuje kvůli tomu, snaží se zlepšovat a tadyhle to je to nejlepší, ten největší turnaj, na který vlastně celý život trénujeme. A taková šance může přijít jenom jednou za život, takže ji musím využít co nejlíp. Takže je to zároveň trošku svazující pocit. Když máš před sebou, nebo máš za sebou ten obrovský turnaj, který je několik hracích dnů, hraje se v podstatě 12 hodin, ne? 10 hodin hrací den? Je to většinou 10 hodin čistého času, takže spolu s přestávkama to zabere třeba 13 hodin. Jak fyzicky náročný to vlastně je dostat se do těch finálových? Extrémně. Musím říct, že jsem si to neměl představit, že je to až takhle hodně náročný. Člověk má problém usnout. Jsem si myslel, že už mám nějaké zkušenosti, abych se tady tomu vyhnul, ale musím teda upřímně přiznat, že už někde od dne 5 jsem toho opravdu naspal strašlivě málo. Ten adrenalin se prostě z těla nedá vyhnat během noci. A bylo to extrémně fyzicky náročné. Jak vlastně ty jsi velice zkušený pokerový hráč, konec konců tady v Rozvadově se vyhrál v roce 2011 a 2012 2 roky za sebou German Championship of Poker, což je německý národní šampionát v podstatě. Jak vlastně ten turnaj, tohleto mistrovství světa, když tomu takhle budeme říkat, jak se to vlastně liší atmosférou nebo fungování od jiných turnajů, ať už evropského nebo světového okruhu? Je to odlišný, hlavně v té evropské, ať už evropské tuře, nebo třeba tady v Rozvadově, nebo většinou se nehrajou ten druhý, třetí den takhle strašně dlouho. A taky to přece jenom není tolik sledovaný. Tam, obzvlášť ten poslední den, tam byly vyloženě davy lidí, nebyl tam příliš klid, bylo velmi rušno při hře, to byla další nezvyklá věc pro mě. A hlavně ve hře nejvíc peněz, takže ty nervy se všema okolo loncujou mnohem víc. Ty jsi v podstatě už jenom tady tím 9. místem si vyrovnal svoje vlastně celoživotní výhry doteď. To znamená, že jsi měl doteď vyhráváno přibližně kolem $1 milionu, jak to trackuje známá z Hindenburg, v tuhle chvíli jsi na 2 milionech. Jak velkou roli v tom tlaku na tebe hrály vlastně ty peníze? Ta vidina toho dolarového milionářství? Peníze jsou samozřejmě hodně důležitý, hraje se především o peníze, ale tady u toho turnaje přece jenom ten faktor toho, že je to ten hlavní turnaj, ten největší turnaj, dá se to asi vyhrát jenom jednou za život, tak bych řekl, že ty peníze byly tak na srovnatelné míře s tou vidinou toho vítězství. Za normální okolností se poker hraje spíš o peníze, ale tady v tom případě přece jenom ta možnost vyhrát, být světový šampion byla možná ještě víc svazující. My jsme říkali, že ten main event hraje 6 000 lidí, obrovský turnaj, projít tím kolem trvá strašně dlouho, je to strašně náročný. Kdy jsi během té cesty těma několika hracíma finálové devítky, myslel jsi si někdy, že to jako nedáš, že to nedopadne? Tak základním takovou poučkou je brát to jen po dní, hru po hře a příliš nemyslet hodně dopředu, protože potom člověk nevyřeší to rozhodnutí, který zrovna dělá správně. Takže já jsem se snažil příliš dopředu nekoukat. Ale moje kritická situace přišla někde ve 4. dní, kdy už měl jsem v podstatě nejméně ze všech hráčů. Ale naštěstí jsem ustal tady to. Ty jsi na živý scéně seš poměrně dlouho, máš velice dobrý, velice stabilní výkony. Jak si myslíš, že vlastně českou pokerovou scénu tady ten tvůj úspěch nějakým způsobem může změnit, nebo jak může pomoct? No tak to si asi musíme počkat, ale byl bych rád, kdyby český turnaje, ať už tady v Rozvadově nebo jinde, hrálo co nejvíc lidí, protože turnaj je o to krásnější, když ho hraje víc lidí. Čím ho hraje víc lidí, tím je ten turnaj zajímavější, napínavější a dá se vyhrát víc peněz. Je nějaký vlastně rozdíl mezi tím hrát tu světovou sérii ve smyslu, liší se třeba americký hráči od těch evropských nějakým způsobem? Nepochybně liší. V Americe přece jenom je mnohem víc zakořeněný mezi lidma, takže vlastně i
řekněme, průměrný Američan už poker někdy hrál a je to vlastně vidět na těch hráčích. Ty hráči tam mají větší zkušenosti se hrou. Tam je to vlastně taková domácí hra. Je to tak, tam často místo, aby chodili chlapi na pivo, tak jdou na pivo, ale hrajou toho poker. V tuhle chvíli máš před sebou tu pauzu, kterou mají všichni hráči November 9 do toho konce října. Jak vlastně naložíš s tím časem z hlediska přípravy na ten finálový stůl, vlastně na to překonání těch posledních překážek a na ten run z toho milionu, který máš teď jistý, na těch 8 milionů, který tam čekají za to první místo? Pokusím se připravit co nejlíp, protože, jak už jsem říkal, je to příležitost, která se nemusí opakovat, takže věnuju spoustu času analýze protihráčů, konkrétně, který tam mám. Určitě se budu snažit ještě trošku zlepšit svoji hru, analyzovat svoji hru, přemýšlet o tom, jakým způsobem mě vidí protihráči a snažit se zkrátka připravit nejlepším možným způsobem. Plánuji tomu věnovat hodně času. Jak budeš si sebou do toho Las Vegas v tom říjnu až listopadu někoho vést? Budeš tam mít nějaký, řekněme, podpůrný tým? Nebo někoho, kdo ti bude jako reálně prostě pomáhat s přípravou na ten? Tohle ještě v řešení, ale předpokládám, že ano. Ale každopádně se mnou pocestuje i část rodiny a hodně kamarádů, bude tam fandit hodně lidí. Jak tě vlastně rodina podporuje v tomhle kurzu? Protože je to taková ta věc, když člověk začne hrát poker, tak maminky se většinou strachujou, tatínkové trošku méně, ale často taky. Jak vlastně tě rodina nějakým způsobem v tomhle podporuje? Tak já už hraju hodně dlouho, takže v současnosti už je jejich vztah k tomu mému zaměstnání velice pozitivní. Ale z začátku to tak pochopitelně nebylo. Z začátku měli obavy, ale když viděli, že mám stabilní výsledky a že je to v podstatě normální práce, tak momentálně je podpora hodně vysoká. A poslední taková otázka, která samozřejmě musí každého napadnout. Máš jich představu, co si koupíš? Ne, nemám. Momentálně to chci dohrát co nejlíp ten turnaj a to je moje hlavní myšlenka, hlavní plán. OK, děkuji. Já vám teď prostor pro vaše otázky, pokud se někdo chcete na něco zeptat teď, a tady pak je ten prostor právě teď. 21, 22, 23, vydraženo. Já vám v tuhle chvíli teda děkuju moc krát. Všichni, kdo byste s Vojtěchem chtěli mluvit separátně, tamhle Tomáš Kačina ještě jednou k dispozici. Já tímhle tím teda děkuju vám, že jste přišli, děkuju tady Kings Rozvadově za to, že nás sem pozvali a že tady můžeme být. A ještě jednou děkuju samozřejmě Vojto rovněž.